Dobrý den, jmenuji se Honza Valošek a rád bych vás pozval na Den otevřených dveří v sobotu 13. července od 10 do 2 hodin. Zde, na rozestavěném domě Avanti 2, kousek od Opavy v Radúni. Klienty jsem provázel celou stavbou od prvotních návrhů až po předání domu. A vás v sobotu domem provedu také. S novou technologií střešních panelů naše chlapi zvládli postavit celý dům i se zalaťovanou střechou za pouhý 1,5 dne. A to věřím, že kdyby se nezdržel první kamion a nemuseli dělat opatření proti dešti, zvládli by to za 1 den. Styčit tradiční glajchu druhý den výstavby se prostě jen tak nevidí, protože rychlost, německý kvalitní systém s tradicí je to, oč tu běží. Stále nevěříte? Připravil jsem si pro vás časozběrné video z prvních 2 dnů výstavby, nebo se přijďte přesvědčit na vlastní oči v sobotu. Děkuju a budu se těšit. Honza Valošek.